Dobrý večer, nebo podvečer, vážení přátelé. Ze studia Beta se vám hlásí Vladimír Kapal a dnešním hostem a partnerem pro povídání je poslanec SPD pan Jiří Kobza. Pane poslanče, já vás zdravím a vítám vás opět po čase na vlnách Svobodného rádia. Dobrý večer, děkuji za pozvání a zdravím všechny posluchače. Je zase příjemné být po delší době u vás. Tak jedeme rovnou. V tenhle týden zase se ozval štvavý server, který si nedá pokoj a jakmile se blíží volby, tak jako před každými volbami, tak začíná střílet kanonádu proti SPD a nazval SPD zrádci všeho, co říkají, protože hlasovali pro vznik komise na potírání hybridní války. Já to teď nebudu komentovat, já se jenom zeptám vás, o co se tam vlastně vedlo, protože komunisti pro tu vznik tohoto výboru nebo komise nehlasovali. Tak jak to bylo? No, návrh na vznik této komise předložil poslanec ANO Králíček a předcházela jí poměrně dlouhá debata, na základě které vlastně bylo dohodnuto, že dobře, tato komise bude stanovena napříč sněmovnou a každá ze sněmovních stran v ní bude mít svého zástupce a bude se zabývat diskuzí na téma hybridních hrozeb. Naše stanovisko k tomu bylo takové, že by asi nebylo dobré tuto komisi nechat plně pod kontrolou takzvaného demobloku anebo vládní koalice bez KSČM, protože když si položíme otázku, co jsou vlastně hybridní hrozby v současné době, tak najednou zjistíme, že se pohybujeme po velmi širokém poli, že to nejsou jenom takzvané počítačové útoky nebo útoky hackerů. Naše média obvinují Rusko nebo Čínu, případně Irán, ale v podstatě se dostáváme na pole dezinformací. Jako takový. Sensus strict. A z toho pohledu, když se odrazíme, tak vlastně zjistíme, že dezinformacema se zabývají, nebo jejich šířením se zabývá od české televize, respektive manipulace s informacema, z nejrůznější neziskovky a další média, které do toho vstupují. Takže se jedná kolikrát i o cílený pokus vlastně destabilizovat společnost. Víte dobře, že například klasická dezinformace nebo dezinformace, klasická manipulace takzvanému milionu chvilek nevadí 45 tisíc bytů, které zašantročil bývalý premiér Sobotka Bakalovi, ale je velký problém 50 milionů z Čapího hnízda, které tady údajně nějakým způsobem zcizil nebo jak nezákonně získal premiér Babiš. Jo. Sám uznáte, že ten objem prostě je neporovnatelný, někomu tam zvoní telefon. To je to, ten telefon se tady takhle jako hlásí, nikdo nevolá a nic. Ano, je to neporovnatelný, ale je to prostě manipulace s informacema. Takže z toho důvodu my jsme chtěli, abychom tam také měli svého zástupce, abychom byli schopni prostě znášet námitky, aby ta komise nepracovala jednostranně, protože bylo jasné, že ta komise vznikne, ať pro ní budeme hlasovat nebo nebudeme hlasovat. Jo? Ale tak jsme si říkali, že bude lepší mít na ní vliv. Navíc ta komise je dočasná. A přitom ta komise jako taková v podstatě nemá žádnou nějakou vyšetřovací nebo výkonnou pravomoc. Nemůže nikomu nic nařídit, může jenom diskutovat, sbírat informace a případně potom tu diskuzi přenášet do výboru nebo do sněmovny. Ale tady to je k té komisi jako takový. Ale když se bavíme potom aktivitách Aeronetu, tak Aeronet s matematickou pravidelností tak zhruba 4-5 měsíců před volbama
začíná otáčet, že jo, který se vždycky tváří jako velmi vlastenecký, velmi proti sluníčkářský, proti evropský a tak dále server, tak najednou v tomto období před volbama začne otáčet a začne hledat nějaké záminky na zpochybnění pozice SPD, útočí na lídry, útočí na filozofii. Já už jsem to označil za zrádce několikrát a je to prostě tak pravidelné, že jsem říkal, až je to nudné, jo, protože už jsem si říkal, kde trčí a co si vymyslí, jestli na nás zaútočí kvůli slepicím a klecovým chovům, nebo jestli si najde něco jiného. No. To jsou uměle vytvářené aféry a je to smíchané páté přes deváté, protože tam se vyvolává na nařízení Jourové a Jakuba Jandy, přitom to se jednalo o takzvanou hybridní činnost Číny a takové, že jo, což neprošlo přes němu. No a tady se jedná o to, že vlastně, když se vrátím k tomu Aeronetu, tak dlouho mě přemlouvali ze Svobodného vysílače, abych teda jako si to s tím panem VK šel vyříkat napřímo. Jsem říkal, klidně, s radostí, ale sedne si proti mně. Oni říkali, no to ne, to on bude mluvit jako přes internet, přes počítač. Jsem říkal, prosím vás pěkně, já jako půjdu se svojí identitou, se svojí nepříliš vzhlednou tváří, ale jinou nemám, si půjdu sednout před kameru a proti mě bude někdo poštěkávat prostě přes hlasový modulátor jako z druhé strany internetu, co si o mě myslíte. No, říkali, ne, to on jako se musí opatrně, aby ho nezavřeli a ne, co všechno. Keci. Jsem říkal, prosím vás, tak jako buď to se mnou chce diskutovat a pak ať tady si proti mě sedne, anebo prostě na to nemá koule a tak prostě nebudeme diskutovat. Já se nebudu bavit s anonymem, jo, protože já tím, že jdu se svojí identitou, se svou pravou identitou, pravou tváří do těch diskuzí, tak já prostě za tím, co říkám, já si za tím stojím si za tím svojí osobou, svojí osobností. A to je který jenom poštěkává, prostě vymýšlí si, motá pátý přes devátý a poštěkává prostě z pozadu a dokonce ještě si moduluje hlas, aby jo, teda jako to nikdo nepoznal. No, tak nezlepte se na mě, ale to mě přijde zbabělé a nesportovní. No, takže je otázka, proč to vlastně ten Aeronet dělá. A my jsme přesvědčení, že prostě Aeronet služí některé z tajných služeb právě v té manipulaci veřejným míněním, nebo části veřejného mínění, že vytváří provokaci, aby lidi, kteří mu tam píšou, podporujou a tak dále, aby se identifikovali a oni mohli zaregistrovat, aby věděli, jak silná je třeba ta vlastenecká část nebo ta radikálně vlastenecká část obyvatelstva. No a potom samozřejmě ho použijí, aby ti lidi, kteří v něj věří, ten Aeronet, no tak aby je otočil proti nám. Tím, že si najde nějakou záminku, něco prostě se ptá pátý přes devátý, víte, jak otočil na mě před eurovolbama, kdy opravdu smotal dohromady veřejně přístupný a zpravodajský informace o mě, o mojí rodině, o mojí partnerce, o mojí... A nakonec prostě to vypadalo, že mám se svojí partnerkou děti, které jsou starší jak ona. Tam, no. Takže prostě bylo to opravdu nechutný a prostě opakujou se tyhle útoky a já se musím přiznat, že prostě články Aeronetu ani ten server nesleduju, nečtu to, protože to považuju za manipulaci, považuju to za nástroj ovládání prostě veřejného mínění a považuju to hlavně za server, který je velice závislý prostě na nějaké státní moci tady u nás. Takže rozhodně není nezávislý, rozhodně není vlastenecký a už rozhodně jako ho nezajímá věci, jako jsou pravdivý. On manipuluje pravdou, vytváří polopravdy, vytváří zdání o něčem, jako takový a čeká, kdo mu naleze. Ano, on tam, já jsem ten článek nečetl, já to taky nechodím na Aeronet a samozřejmě ani ty vysílání nemůžu poslouchat, ani bych nechtěl, protože vysíláme tady, ale dostal jsem to od našich posluchačů skopírované a on tam právě smontoval velice, velice umně, smontoval dohromady dvě věci. Za prvé, že tam uvedl, že tuto komisi podporuje paní komisařka Jourová, která je všeobecně národem braná jako vlastizrádkyně a za podpory pornoherce Jandy,
který je na tom snad ještě hůře. A v souvislosti s tím tam dal hlasování SPD, že tam ta strana SPD hlasovala všemi přítomnými poslanci. Dokonce tam napsal, že tam byl omluven pan poslanec Podal a nepřítomen a omluven byl, myslím, z klubu poslaneckého klubu SPD, myslím, že to byl Jarda Foldyna. A Foldyna. Takhle to označil to jako chucpe. On je to milovník židů s velkým žumalým žem. Ale zeptám se vás, pane poslanče, nečichý z tohohle toho člověka naprostá neznalost politické práce, legislativy a vůbec politiky jako takové. Protože jestliže politik, a ví to každý člověk, který byl někdy v životě zvolen i do městského nebo krajského zastupitelstva, že pokud člověk chce mít informace, tak ty informace potřebuje ze zdroje. A ty zdroje se dostávají v těch výborech, komisích různých. Takže pokud by tam ten člověk nebo ta strana nebyla, no tak ty informace dostane zkresleně anebo nedostane vůbec. Nezdá se vám, že on se takhle pokaždé odkopává z naprosté politické analfabety, naprostého politického analfabetismu? Tak to, že se nejedná o člověka, který by se v politice nějak vyznal, to už je všeobecně známé. Mimochodem, zmínil jste se o tom, že komunisti hlasovali proti, což je pravda, ale přesto všechno KSČM v této komisi svého zástupce mít bude. Jo? Oni neřekli, že se toho nezúčastní. Oni ho tam nominovali. Hmm. Jo? Takže i to byla taková trošku politická póza, protože věděli, že když budou hlasovat proti, tak se vůbec nic nezmění, akorát, že prostě oni tam budou jediný proti. Konec konců, že víte, že politická pozice KSČM teďko je docela zajímavá, jak se jednalo v rozpočtu, o rozpočtu, tak komunisti začali protestovat, že nepodpoří ten šílený půl bilionový schodek státního rozpočtu. Načež okamžitě nastoupili k mému velkému překvapení Piráti, kterým přestal vadit Bureš, přestalo jim vadit Čapí hnízdo, přestalo jim vadit Milion chvilek a začali vykřikovat, že oni teda je podržej. Jo? Mm-hmm. No takže potom paní poslankyně z KSČM Vostrá teda začala couvat a že teda nějakým způsobem o pár miliard to stavěj, ale zůstane tam pořád jako naprosto příšerná sekira. Jo, pro nás je to nepřijatelný, protože rozpočet, ve kterém je 136 miliard, o kterých nikdo neví, k čemu jsou určený, no tak jako, kde to... Jo. Tam něco píská. No, to pískal můj mobil, já se ho teďko právě zrovna přepínám na letadlo, abych nerušil. Jo, aha. No. Já myslím, že tam je nějaký papoušek. Mě taky telefonuje spousta lidí v jednom kuse. No. Jasný. Takže tady je zajímavý i tohleto, jo, takže... Na jednu stranu máte útoky proti SPD kvůli vloženě fabulacím. Jo. A na druhé straně v momentě, kdy jako největší nepřítel Andreje Babiše, Pirátská strana, v momentě, kdy zmerčí jakoukoliv nejistotu, hele, ta okamžitě na všechno zapomene a řekne, tak my se s váma spojíme, my vás podržíme. Jako není vám tohle zvláštní? Je to zvláštní, ale musíme, pane poslanče, vycházet z prohlášení pana Ivana Bartoše, protože já jsem četl... Který myslíte? Cože? Když byl ještě v Antifě, který prohlášení máte? Teďka jako předseda Pirátů ve sněmovně. Protože on přeci prohlásil, že je připraven převzít vládu nad touto zemí a troufá si i na premiéra. No a jak oni se Piráti mohou dostat do povědomí lidí, když od samého počátku tohoto volebního období jenom udávají, stěžují si na Českou republiku a dehonestují, nic jiného nedělají a najednou zjistili, že jim klesají preference, no tak oni musí udělat něco, čím by se zase dostali do povědomí. No a tady se jim ohromně hodili předzvěst pašalíků. A proto oni to přeci dělají. Takže já jsem nebyl překvapen.
podívejte se, co dělají v Evropském parlamentu. Ano. Jo? Co teďko Wagenknecht, že jo, naposledy tam píše nějaký udání před ním ten Kolaja. Ano. Takový. To je bonzácká parta, nic jiného to není. Jo, vymýšlej si prostě, jak se zavděčit té šílené ultralevici, která parlament pořád ještě nějakým způsobem ovládá. A těm přece, to jsou internacionalisti, těm nikdy nešlo o Českou republiku, nikdy jim nešlo o to, aby nějakým způsobem tady tomu národu se žilo dobře a žil si podle svýho. Oni to chtějí všechno prostě zničit, rozprodat, zaprodat někomu prostě a pak se nejspíš odstěhovat, nebo já nevím, konec konců Piráti jsou zloději, že a vrahové, to není nic jiného a oni se s tím ani netají, oni si to dají do názvu. No. Představte si, kdyby tady vznikla politická strana kapesních zlodějů. Co by se asi stalo? Já by je registrovali na vnitru, jo? Piráti registrujou. No, protože oni ty piráti jsou celoevropští. No. Oni jsou přece celoevropští piráti. No. Takže to je celkem... Akorát, že původní piráti byla loď, která stála na moři mimo výsostné vody a vysílala hudbu bez autorských práv. Ano, znám. A teď se z toho vyvrbila prostě Antifa, vyvrbily se z toho další bojůvky, jo, konec konců se podívejte, co dělají v Americe a takový lidi by nám tady chtěli vládnout. No právě. To už jsme tady měli, ty jsou horší jak svazáci v roce 50. Oni v podstatě, ti piráti jsou všichni převlečení zelení, protože většina z nich byla u těch melounů zelených, no a tady přelezli do těch pirátů. Ale teď necháme už tohletu, mě by zajímala druhá věc, velice v krátkosti. Pane poslanče, vy jste byl podepsán spolu s poslancem za KSČM Zdeňkem Ondráčkem o té nadstavbové části zákona o zbraních. No. Ten zákon o zbraních byl projednáván a já jsem se nedočet, zdali byl projednáván ten váš protinávrh oproti návrhu páně Al-Hamajdy. Ještě nebyl, já vám řeknu teda celou historii, toho jsem rád, že se na to ptáte, protože ten zákon byl projednáván, ale prošel byl propuštěn do druhého čtení. A v druhém čtení teprve budou projednávány pozměňovací návrhy, jo. On díky tomu, že pan ministr Hamáček si vymínil, že to bude podávat on, oba dva ty zákony společně, to znamená, jak ten zbrojní zákon, který vychází z direktivy z Evropské unie, tak ten nástavbový zákon, který říká o tom, jakým způsobem je zakázeno se zbraněmi, jakým způsobem budou zapojovány spolky, které se zabývají branou činností, ať už jsou to myslivci, střelci, kurzy přežití a všechno možného takový, jak se můžou zapojit do vnitřní ochrany státu. Jo? A tady jde o to, že vlastně moje myšlenka, protože já jsem sice nejsem členem bezpečnostního výboru, ale protože jsem sportovní střelec, tak kolegové mě tam poslali s tím, že se mě to týká, že o tom něco vím, tak abych tam k tomu šel něco. No a šlo o to, že na začátku v tom původním, prapůvodním návrhu o tom nástavovém zákonu, který byl z pera ministerstva vnitra, ministra Hamáčka, tak ten byl jednoznačně zaměřený proti domobranám jako takovým. Považoval domobrany za hrozbu a v podstatě to se to otáčelo proti ním a otáčelo se to pod nějakýma drastickými pokutama a podobně. Přišlo k druhému projednávání vlastně tohoto zákona, protože se vzepral velký odpor jak mezi poslanci, tak mezi veřejností. A ten zákon byl kompletně přepracován v té podobě, ve které vlastně šel teď. Do druhého čtení prosím vás pěkně měli už v lednu. Jo. Jenomže pan ministr Hamáček nebyl přítomen na jednání sněmovny a takže nebyl na lednové schůzi, nebyl ani na březnové schůzi, pak zasáhl koronavirus, takže prostě šel až teď. To znamená, že ten zákon, který původně mohl platit od 1.7. letošního roku, tak bude platit nejdřív od 1. ledna příštího roku. Jo. A moje myšlenka, se kterou jsem vlastně tam šel na to jednání,
byla ta, že ministerstvo vnitra nemá proti těmto spolkům bojovat, ale podle mé představy by jim mělo velet. A mělo by nějakým způsobem se o ně starat, protože já jsem to projednával právě i se zodpovědnými pracovníky ministerstva vnitra, protože oni sice říkali, my se o ně nemůžeme je vést metodicky nebo nějak, protože nemáme výcvikovou základnu, tu má armáda. Tak jsem říkal, dobře, ale vy máte to, co armáda nemá, vy máte regionální strukturu, vesnici je nějaký policista a v případě potřeby ten policista ze svého okolí může povolat lidi, kteří mají legální zbraň do aktivní služby, jo, jak jsme viděli třeba při těch jesenických loupežích, nebo teď, když byla v rámci koronaviru zapotřebí uzavřít oblasti kolem Uničova, zavřít hranice a takový, že jo, tak můžou je povolat. Ty lidi budou, tím pádem dostanou status veřejného činitele, budou pojištění, budou, aby to řekl, pracovně právně chránění. Samozřejmě bude o ně i postaráno celkově, protože na druhou stranu jsem vedl diskuze i s lidma, kteří se účastnili těchto domobrán a oni mě vytýkali, že jsem domobrany připravil o jejich nezávislost a samostatnost, že mě pitomost, protože domobrana by fungovala jako domobrana, tak musí fungovat jako systém ochrany státu, systém vnitřní bezpečnosti státu a musí být teda začleněna do mocenských složek toho státu jako takovýho, protože jsem říkal, že jsem to dobrý a teď ani nebudete vědět, budete hlídat hranici, nebudete vědět, odkud kam ji máte hlídat. No a jak dlouho tam vydržíte s tím, co si přinesete z domova, když bude pršet 3 dny a 3 noci v jednom. No takže ten můj pozměňovací návrh vlastně upřesňuje definici těch ozbrojených spolků na taxativní vymezení spolků, které jsou, fungují v rámci platných zákonů, to znamená, jsou registrované podle zákonu a tudíž mohou být začleněny do této struktury vnitřní ochrany státu, když budou chtít, když se přihlásí dobrovolně. A spolky, které by mohly vznikat mimo zákony této země, které jsou ilegální a samozřejmě budou stíhány a budou potírány, protože to jsou spolky různých bojůvek, islamisté, antifa a podobně, které by tady mohly vzniknout. Konec konců viděli jsme to v 70. letech po Evropě, v Itálii, ve Francii a v Německu. A proti těm je nutné zasáhnout. Takže to je ten můj pozměňovací návrh, o kterém by se mělo jednat v momentě, kdy ten zákon projde do druhého čtení. Tak. Což teď v tento moment nejsem schopen říct, kdy to bude. Tak a zase ale jsme u té... by to mělo platit prostě od ledna příštího roku. A no. Zase se teďka musí vrátit k Ironetu, protože Ironet už psal, jakmile to prošlo ten Hamáčkův původní návrh do druhého čtení, tak okamžitě psal Ironet. No, Kobza zradil domobrany a podobně. Přesně tak, že to je poslal, konec. No. Takže tady vidíme, že to je za prvé evidentní úmysl škodit SPD a nebo záměrné zamlčování faktů anebo naprostá neznalost politické legislativy. Jo, takže takhle se manipuluje a právě proti takovým štvavým serverům a vysílačkám by měla fungovat ta komise proti té hybridnímu nebezpečí, protože když si to vezmeme, pane poslanče, já se teďka k tomu vracím jenom velice slušně, jestli to vezmeme do důsledků, tak spousta mainstreamových médií působí dezinformačně, záměrně lže a dezinformačně. A taky by v té komisi se o tom mělo hovořit. Oni si už netroufnou lhát, zdrojů informací je mnoho. Oni spíš ty informace vybírají a tendenčně informují pouze o tom vývoji a o těch událostech, které se jim dějí do krámu. Konec konců vidíte, jakým způsobem se změnilo třeba informování na TV Prima. Od té doby, co ji koupila CNN. Nevím, jo? Já na to nekoukám. Tam taky už o objektivním zpravodajství už si můžeme nechat zdát jenom. Ano, ano. No a, je prostě to udělané tak, že je zde instrukce Evropské unie o tom, jakým způsobem má vlastně informovat ta veřejná televize, jo, kterou se ohání ředitel Dvořák.
plus teďko američtí majitelé vlastně Primy, ti také jako mají svůj přístup, jako ten demokratický, když tomu řeknu, když demokratická strana je levicová strana, až ultralevicová, a dávají informace, které si myslí, že jsou jako pro ně správné, a dávají je prostě v takových sériích a v takových skupinách vlastně, aby dokázali manipulovat to veřejné mínění. Každý si měl poslechnout informace a tvořit si vlastní názor, jak to tam teda vypadá. Tak. Protože vidíte, že informujou, když policie zastřelí Černocha ve Spojených státech, tak jsou z toho všichni vzhůru a je z toho obrovský poplach, ale když Černoch zastřelí Bělocha, tak se o tom ani nedoví. Já jsem jenom viděl takový krásný příklad, jak funguje například Česká televize. Byla tam fotka, jak útočí migranti na francouzskou policii, a byla tam kamera francouzské policie, televize, a ten režisér říkal netočit, netočit, netočit. No a potom se ta francouzská policie naštvala a zaútočila na ty migranty. Teď toč, teď toč. Jsou to objektivní záběry, neobjektivní situace. Takhle se manipulují vrsty. Takže tak ono to bylo vidět vlastně i třeba v Moskvě, když byly nějaké nepokoje, tak tam stála řada policistů, proti ním stála řada demonstrantů, a vždycky čas od času vyběhl někdo z těch demonstrantů se zakrytou tváří a třeba hodil popelnici na ty policisty. Že? A další čtyři to natáčeli na mobilní telefony, aby natočili prostě, jak ho tam sebrali. Ano, že? Ano, chytli a sebrali a odlekli do Antonu. Ale samozřejmě, jak říkáte naprosto přesně, to, že on byl ten provokatér, že on byl ten, který tam vlastně chtěl vyprovokovat to násilí, to už tam nedávají. Ano, ano, takhle se manipuluje. To jsou právě také hybridní hrozby, že dezinformace, manipulace informacemi a podobně, neobjektivní propaganda, to jsou všechno prostě věci, kterým teď musíme čelit. No a třeba se nám nějakým způsobem podaří prostě tu komisi nasměrovat i tímto směrem. Takže ještě abychom to úplně uzavřeli naposledy. V té komisi by mělo mít po jednom poslanci každá parlamentní strana, je to tak? Ano. Tak. Ano, devět členů by měla být tím pádem. Takže ano. Tak a teď jdeme na další problém, o kterém se tady informuje špatně a zkresleně, anebo vůbec. A to je problém turecko-řeckého konfliktu, snahy Turecka okrádat Řecko o zemní plyn a ropu, a s tím souvisí v podstatě agrese Turecka v Libii. Pane poslanče, jak vy vnímáte vůbec postoj Evropské unie, protože tam jezdíte do té Evropské rady, nebo jak se to tam jmenuje, pokud není koronavirus tedy? Plenární shromáždění, to je poradní orgán, který vytváří záležitost, vytváří deklarací, z nich drtivá většina se musím přiznat, že je podle mě naprosto nesmyslný, ale bohužel těch 300 lidskoprávních aktivistických právních pořád má v tom orgánu takovou sílu, že to prohlasují, a tyto deklarace potom jdou do Evropské komise a ta je potom posílá na schválení Evropskému parlamentu. A byl jsem překvapený, když jsem zjistil, že u některé deklarace to trvalo jenom 3 týdny, když opustila můj stůl ve Štrasburku, než přistála na stole doktora Davida v Bruselu. Jasný. Naštěstí o 2 hlasy tato deklarace neprošla, k velkému zděšení českým špávům. Tak a teďka se dostaneme k tomu hlavnímu. Jak vy vnímáte tu agresi Turecka vůči Řecku, a jak vnímáte postoj Evropské komise, která v podstatě nechává jednoho člena Evropské unie, znova opakuju, Turecko není členem Evropské unie, na pospas mnohem silnějšímu, většímu státu? Pane Jopale, Turecko od kyperské války vlastně začíná nabírat chuť na expanzi. Ano.
Navštívila nás kyperská delegace, která si přišla stěžovat, že Turci chtějí těžit v jejich šelfu plyn, a když si Kypřani objednali italskou firmu, která měla loď vlastně vybavenou vrtným zařízením, aby tam provedla vrty a začali si oni sami těžit svůj plyn, jednalo se o řecké Kypřany, nebo Kypřky, no, tak Turci poslali fregatu, aby tuto loď zahnala. Jo? A nyní probíhá vlastně příprava na agresi, kdy Turecko vzneslo široké nároky na řecké ostrovy a mořskou oblast, pod kterou se právě nachází tyto ložiska, čímž vlastně zpochybňují Trianonskou dohodu, jestli si vzpomínám dobře. Ano. A musíme si uvědomit. Tak, a teď nám pan poslanec vypadl. Ne, nevypadl, já sedím pořád ještě na židli. Ne, jako myslím Skype, přes vypadnou na chviličku Skype. Takže zatímco probíhají na turecko-řecké hranici, nebo probíhaly před infekcí koronaviru, probíhaly vyložené provokace vojenské ze strany Turecka, tak nesmíme zapomenout, že Turecko v stejné době už válčí dlouhodobě severní Sýrii a v severním Iráku. Mm-hmm. A nezapomínejme na to, že turecký prezident Erdogan chce být chalífou, islamizuje a podporuje islamizaci Turecka, v podstatě převrací ten vývoj, který nastolil Atatürk, a nyní vlastně, když oni mají velký hlad po energiích, které musí kupovat z Iránu hlavně, tak se chopili příležitosti těžit plyn u libýských břehů. A tam kalífa Faráž jim zřejmě nasliboval hory doly, když mu pomůžou proti Haftarovi, proti maršálu Haftarovi. Mm-hmm. A tak se Turci vložili do libýské občanské války, protože Faráž, kterého z mě, musím se přiznat, naprosto neznámých důvodů uznává Evropská unie. Nikdo ho nevolil. On se prohlásil jenom... Libijským parlamentem byl zvolen Haftar. Haftar, ano. Haftar, jo? Ano. A v podstatě má i daleko větší podporu. Tak Turci se vložili do toho boje. No. Potom zase se na straně maršála Haftara objevily ruské zbraně, ruské hlavně protiletecké systémy, které začaly sestřelovat prostě turecký drony a turecký letadla. A Turci teda navzdory zbraňovému embargu tam dováží vytrvale další posily a dodávky zbraní a munice. Takže společně s Farážem začali vytlačovat Haftára za oblast Sirty dál na východ. No a teď došlo k tomu, že to nebezpečí posílení muslimského bratrstva právě díky tomu, kdyby vyhrál Faráž v Libii, je tak velké, že i Egypťani se začali uvědomovat, že se to začíná týkat i Egypta, protože víte dobře, že Egypt s muslimskými bratry měl veliký problém v té době, než generál Sisi tam udělal pořádek, a Sisi ho považuji právě za moderního egyptského Atatürka, o 100 let staršího, o 100 let mladšího, ale dělá to úplně stejně a funguje to tam. Tak Sisi mobilizoval egyptskou armádu a poslal ji na libyjské hranice. Jo. A ta libyjská válka zase přechází do nějakého konfliktu, stejně jako syrská nebo irácká, mezi sekulárními silami a silami islamistů. Jo, protože vzpomeňme si, že třeba v Sýrii pořád tady do nás spali naše veřejnoprávní média i politici o tom, jak musíme podporovat umírněné islamisty, které bojují proti tomu masovému vrahovi, legitimně zvolenému prezidentu Bašárovi. Ano. No. A stejným způsobem vlastně byli podporováni i ti umírnění islamisté, takzvaní, že jo, potom Kurdistánu a v severním Iráku. Je to paradox, protože ti umírnění islamisté, kteří byli vyzbrojováni, vycvičení, že jo, Spojenými státy,
tak v drtivé většině potom, jakmile ukončili výcvik, nafasovali všechny zbraně, munici a tak dále, tak přecházeli na stranu těch radikálních. A ten boj mezi tím sekulárním systémem a islámským systémem právě se začíná gradovat i v té Líbii. Jo. A teď je samozřejmě otázka, co to znamená pro nás. Tak zaprvé Turecko teď v tento moment, když připočtu to, jak pošťuchují Řeky, kteří naštěstí se zbavili socialistů ve vládě a Řekové se začali konečně bránit migraci a bránit se tureckému tlaku, tak současně také bojuje na Středním východě a bojuje v severní Africe. No, na jeden stát si myslím, že těch bojišť mají rozrejpaných až. A teď je otázka, jak dlouho bude trvat, než se ta válka začne převalovat do dalších zemí. Určitě to bude mít velký vliv na migraci, ale zase na druhou stranu na migraci má stejný vliv i koronavirová infekce, protože pobavil mě článek, jak migranti platí čerákům, aby je odvezli z té infekční Evropy zpátky do Afriky. No ale ona pravda je opačná, no, protože i v době koronaviru, já jenom do toho stoupím, v době koronaviru byly pro Evropany zahřené hranice, ale do Itálie a do Řecka a tam všude ty migranti, ty neziskovky vozili nadále. Ano. Na ty to neplatilo. Bohužel to je takový zajímavý paradox. A jestli si vzpomenete, to bylo jedno z našich prvních setkání, já nevím, před 5 lety, když jsem u vás byl poprvně snad. Upozorňoval právě na základě svých zkušeností ze zdravotních projektů v Africe. Ano, pamatuju na to. Velmi opatrní, protože ti lidi, kteří se přicházejí, tak každý z nich je v podstatě biologická zbraň. A teď je jenom otázka, do jaké míry bude virulentní. Mm-hmm. No, jestli to bude šířit okolo sebe, nebude šířit. A zase se dostáváme k těm dezinformacím zpátky, protože víte, že se dostalo na povrch pár zpráv o zvěrstvech, kteří tyto migranti páchají na evropských ženách. Ano. Ale už nikdo dál jako nerozpitvával, jestli třeba ty ženy nějakým způsobem byly nakažené, nebo otěhotněly, nebo prostě jakým způsobem byly potom postižené i jako traumaticky, psychicky a podobně. Takže zase jsme u toho, že ta hybridní válka je vedena nejenom ze strany nějakých mocností proti našemu důchodovému systému, nebo prostě já nevím, proti komu byl teď nějaký nemocnici, ale i proti nám jako občanům. Jo, že nás prostě je to manipulace s fakty, je to oblbování, je to prostě, já bych to řekl přesně, zásadní překrucování prostě objektivní reality. Vidíme i to, jak se přepisují teď dějiny tak, o druhé světové války. A to je další téma, kterým jsem chtěl hovořit, jak se přepisují dějiny, ale takovým způsobem, že ti mladí, já jsem četl takový článek o tom, ti vůbec, protože ti neznají pravdu a jejich rodiče a prarodiče jim ji zřejmě neříkají, což je veliká chyba, tak ti věří tomu, čím se jim vymývají mozky. A tady v podstatě se opravdu už teď rozvířila debata. Dokonce jsem četl takový názor nějaké sluníčkářky, zdali ti mrtví, kteří byli na základě vypořádání se s Heidrichem jako s katem českého národa po právu, tak co asi na to říkali ti mrtví a mučení, kteří přitom zahynuli, jestli by oni souhlasili s tím, že to byla dobrá záležitost, která povznesla tehdejší Československo, protože oni nebrali, že jsme rozděleni, tam slovenský štát byl fašistický, tak oni to začínají diskutovat, že v podstatě tento zabití toho Heidricha, protože atentát, to si vymysleli Němci. A my jsme to převzali a převzali jsme to špatně, protože to nebyl atentát. To byla poprava. Poprava zločince. Tak, že v podstatě to uškodilo českému národu, stálo to 6 000 životů a tak dále. Ale ti lidé... Tak to je zase další hybridní boj. No. Ano. Já jsem byl včera vložit květiny k památníku nejenom všech výsadkářů, kteří bojovali na českém území, ať
už byli z východu nebo ze západu. A konec konců u nás na Moravě, kde jsem strávil dětství, tak tam působila velmi úspěšně skupina Kláj. Ale je to pomník, za to já jsem vděčný, je to pomník i všem lidem, kteří jim pomáhali. Je to pomník prostě lidem, kteří jim pomáhali, věděli, že riskují své životy, že riskují životy svých rodin, ale přesto všechno do toho šli. Protože to, o čem se nemluví, je vlastně Heidrichův plán o tom, co udělat s Čechy. No, konečné řešení. Kolik jich chtěli germanizovat, kolik jich chtěli odsunout na východ, jako aby se tam upracovali v otrocké práci, a kolik jich chtěli pomordovat. Jo, protože nebýt popravy Heidricha, tak je dost možný, že prostě drtivá většina českého národa by se nedožila konce války. Ano, on s tím začal, s tím konečným řešením chtěl začít, jak on říkal, neprodleně. Konečný řešení byla židovská otázka. No ne, on to taky napsal, vyúčtování z Čechy, nebo tak nějak. Ano. Já jsem to převzal. Fakt je ten, že stálo to 6 000 životů, ale kdyby ten Heidrich zůstal na světě a dál pracoval na zničení Čechů jako národa, tak samozřejmě ty hekatomby mrtvých by byly nesrovnatelně vyšší. I to utrpení vlastně lidí, kteří by byli určeni k tomu, aby se udrželi k smrti prací. Otrockou prací, ano. Říši, ano. Ano, on to tam taky v tom svém, já jsem četl ten dokument jeho. Víme, pane Kapale, že za komunismu v Československu nejvíc trpěli lidi, kterým je teď míň jak 40 let. Ano. Ano. Kteří prostě mají jenom zprostředkované informace, ohánějí se tím, co kdo komu sebral, ale už se třeba neohánějí tím, že jejich rodiče mohli vystudovat, měli zadarmo zdravotní péči, měli prostě spoustu benefitů jiných. A je to zase prostě převracení informací. Jo, když se podíváte na to, co teď provádí například ODS. Jo, člen ODS Novotný postavil památník Vlasovcům, kteří údajně podle něj osvobodili Řeporyje. No. On říká právě. To je přece fake jako hrom. V první řadě Vlasovci, byla to jenom část Vlasovovy armády, protože Vlasov s tím nechtěl vůbec nic víc společného, které velel generál Buňačenko. Ano, Buňačenko. A byli to vojáci ruské osvobozené armády, kteří napřed dezertovali od rudé armády. Potom, když zjistili, že už je to všechno prohraný, že už Berlín padnul a tak dále, tak dezertovali i od Černera, od Wehrmachtu. A nakonec dezertovali, když Vlasov nechtěl jako se oddělit od Němců, tak dezertovali i od něj. A v podstatě se potřebovali jenom prostřílet přes Prahu k Američanům. Naději, že tím, když tady jako pomůžou Čechům v povstání, takže dostanou nějaký body k tomu, aby Američané vzali do zajetí a nevydávali je Sovětu. No, takže potom, když došlo k tomu, že Češi se od nich distancovali, kteří prohlásili, že jako jejich boj je jejich boj, protože věděli také, že Buňašenko nedělá nic jiného, než že se prostě probíjí přes tu Prahu, přes Němce, který ho jako dezertéra nechtěli pustit, že se probíjí prostě na západ k těm Američanům, tak Buňačenko udělal tu věc, že nechal propustit všechny zajaté Němce, vrátil jim zbraně a tito propuštění Němci se potom mstili na Čechách, ještě 9. května prostě chodili a vraždili civilisty tady. Ano. Takže a těmhle lidem, vrahům zrád, staví člen ODS, starosta Řeporyjskej, Novotnej, staví pomník. A vedení ODS se od něj nedistancuje. Jo? Naopak jako předseda Petr Fiala jako ho chodí navštěvovat, jedná s ním a jako jsou v různé shodě. A dokonce se Málem stal místopředsedou. No a druhý člen ODS, senátor Vystrčil, že jo, který získal celých 8144 hlasů, aby se stal senátorem, tak teďko bourá veškerý vztahy s Čínou, protože se rozhodl, že jede na Tajván.
a jako nechápe tu zásadní věc, že druhý nejvyšší ústavní činitel má nejenom určitý vliv a moc, ale měl by taky sakra mít zodpovědnost. A v momentě, kdy státní rozpočet, jak jsme se o tom bavili, se propadá do deficitu půl bilionu. A Evropská unie chce ještě, aby jsme se zadlužili dalšíma půjčkama na ten nesmyslný zelený deal, na fondy pro migraci a hlavně zaručili se za ty eurobondy, na základě kterých si chce půjčit Evropská unie a má za ně ručit vlastně všech 27 států. Jo. No a v téhle situaci, kdy prostě je jasný, že jde tlustý do tenkejch a že prostě tady opravdu jako ta životní úroveň rapidně dolů, tak on jede a prohlašuje, že nebude počítat grošíky. No on se svým předsednicko-senátorským platem ty grošíky opravdu počítat nemusí. Jo. Ale podle statistik třetina národa měla finanční rezervu na 2 až 3 měsíce. To jsou průzkumy. Jo. No a teď si uvědomte, že díky koronaviru 10 týdnů vlastně se nic nehnulo. Jo, tam lidi, kteří se živili jako OSVČ, kteří se živili jako řemeslníci, takový, tak prostě neměli šanci k jakémukoliv výdělku, takže žili z těch rezerv. Takže já si myslím, že tihle ty grošíky taky nebudou počítat už teď, protože už žádný nemají. Jo? A uvědomte si, jak je to, to už není ani nezodpovědnost, to je zločin, ten člověk by měl být za to trestně zodpovědný. Jo? Protože takhle cíleně vystupovat proti zájmům České republiky, jako to si myslím, že si nemůže dovolit. Jo? A fakt je ten, že to ukazuje, jak ten Senát vlastně, jak je nejenom zbytečný, ale jak je škodlivý, kolik škody dokáže napáchat, protože já jsem to řešil u Moravce teďko neděli minulou a Moravec jako mě hned metl, no jo, ale vy jste měl vašich hlasů 2000, že jsem dostal 2000 kroužků. To je sice pravda, ale naše hnutí v Praze mělo 630 tisíc hlasů a já jsem jenom řadový poslanec. Jo. A ne druhý nejvyšší ústavní činitel. Ano, ano. Jo, takže to je prostě obrovský rozdíl a samozřejmě zase v rámci těch hybridních dezinformací, tak on nám odjíždí za obrovského potlesku, že jo, lidí, kterým opravdu na budoucnosti tohoto národa a tohoto státu vůbec nezáleží. Protože kdyby jim za to záleželo, tak by museli mít tu zodpovědnost, že si uvědomějí, že ten člověk prostě nás jede naprosto cíleně a vědomně poškodit. Oni furt argumentují tím, no jo, ale Tajvan je větší investor tady u nás ale všimli si, kolik českých firm investuje v Číně a kolik na Tajvanu. Jo, a budou vysvětlovat Škodovce, že teda musí zavřít čínský závod. Jo, takže rozumíte, tam to je zase obrovský pokrytectví a spousta lží a spousta... Vy se to řekl dobře, to je zločin. Podivnej hrátek, který nakonec zaplatíme my jako občané. Jo. A mně to přijde prostě strašně, strašně nefér vůči obyčejným lidem, protože já jsem s tímhle měl vždycky problém. Jo. Už když Madeleine Albrightová tady zarazila dodávku vzduchotechniky pro elektrárnu Bushehr v Iránu, jo, kdy prostě se řvalo, že nesmíme prostě podporovat porušování lidských práv v Iránu a takový a nesmíme jim to tam dodat, tak samozřejmě došlo k tomu, že jim to tam dodal Siemens, jo, který se s Američanama nebavil, protože když mu vyhrožovali, že mu zarazej podnikání v Americe, tak řekl, dobře, tak já to tam zavřu, zaměstnávám 300 tisíc lidí, no a vy máte před volbama, tak si rozmyslete. A tím to spadlo ze stolu, ale já jsem už tenkrát prostě jsem se snažil maximálně křičet nahlas, kde je lidský právo našich lidí na práci, na to, aby si vydělali, na to, aby měli důstojný život, protože všichni ti, kteří do toho nejvíc ryjou a nejvíc prostě posílají toho Vystrčila na ten Tajvan, tak to jsou lidi, kteří žijou z neziskové, kteří žijou z dotací, kteří nic jako solidního nevytvořili. A neumí. A mně to přijde strašně, strašně sobecký, když prostě člověk, který nic nevytvoří, tak jako říká lidem, kteří by něco vytvořili, pracují, chodí do práce, starají se rodině, tak jim říká, že to dělají blbě, že mají sedět doma, brát dávky a
chodit demonstrovat. Jo. Víte, ono totiž je tady ještě jedna věc, dvě věci, dvě připomínky. Já se omlouvám, já jsem se trochu rozčílil. Dvě připomínky. Za prvé, prezidenta Zemana volilo v přímé volbě 2 830 000 lidí. To je sakra silný mandát. Miloše druhého, Miloše Vystrčila, volilo v přímé volbě 8 144 lidí. Takže to je mandát v podstatě nulový. Jenomže za to všechno mohou voliči. Já jsem tady před volbami v Teplicích neustále říkal, lidi běžte k volbám, co tam bydlíte, ať se tam nedostanou zase tadyhle ty zločinci, ať se tam dostane kandidát za SPD, který je slušný člověk a bude prosazovat pro lidovou, pro národní politickou, politický směr. A přišlo tam 9% oprávněných voličů ve druhém kole. Jo? Takže v tom prvním asi 12,6 nebo tak nějak. Kdyby ti lidé si uvědomili, že když nebudou chodit k volbám, že ty sluníčkáři tam najdou na volej pár hlasy tyhle gaunery, no tak se pak nemohou divit, že ty gauneři té republice škodí, teď proto tam šli, aby škodili. No, jestli si vzpomenete, tak před sněmovníma volbama jsme se o tom bavili právě u vás, s tím, že vlastně lidi, kteří nejdou volit, tak je to stejný, jako kdyby to dali Babišovi. Ano. Jo. Ano. A tady u toho senátu, tak tam je to samozřejmě o to tragičtější, že opravdu teď, jak se volil ten senátor v Teplicích, tak tomu, myslím, stačilo 5,5 tisíce hlasů. Jo. Ani snad ne. Já teďka nevím přesně, ale hrozně málo. Vědomíte tu šílenou disproporci mezi mandátem těch senátorů no. A mocí, kterou mají. Teď to je prostě příšerný. Je. Tam není žádnej žádná rovnováha tady mezi tím. Jenomže není síla tady v tom státě, aby se ten senát, který lid, voliči a národ, abych to řekl, nenávidí, protože kromě tedy senátorů a jejich rodin, ty jsou velice šťastní, protože z toho mají pašalíky a mají z toho pěkný příjmy za nic to. Já jsem třeba, když jsem si četl legislativu senátu, co říkáte, pane poslanče, na to, že v té legislativě senátní je povinnost mít jednou za čtvrt roku schůzi. To znamená, oni mají 100 tisíce korun měsíčně za 4 schůze za rok. No to je neskutečné. Jsme podobně starý, tak víme, jak vznikl senát. Ano. Senát vznikl, když prostě Mečiar s Klausem starším potřebovali roztrhnout republiku, aby si vytvořili dva rybníčky, každý pro sebe svůj, a potřebovali federální shromáždění, aby to odsouhlasilo. Jo. No tak členům federálního shromáždění slíbili, že z nich udělají senátu. Ano, přesně tak. Odsouhlasili vznik senátu, no a pak se zjistilo, že do toho senátu přeci jenom se tam všichni nevejdou, jo, tak si tam nacpali svoje zasloužilý straníky. A od té doby to trvá. Jediná země, kde se podařilo senát zrušit, asi teď nejsem jistý, jestli to je Dánsko nebo Švédsko. Švédsko, každopádně Švédsko. No. Ano, Švédsko. Ale ti to zrušili jenom tím, protože samozřejmě senát si musí odsouhlasit svoje vlastní zrušení. A ti toho dostali jedině tím, že těm senátorům slíbili doživotní senátorský plat. Ano. Když si rozpustí senát. Fakt je, že přesto všechno, i kdybychom těm senátorům ty doživotní senátorské platy dali, tak to vyjde výrazně levněji, než financovat celý ten cirkus, který tam je. Celý ten barák a všechny služby a takové. A cestovní kancelář. A nemohli by škodit. Ano, ano. Je to jediná, ta švédská cesta je jediná cesta, no. Jak ten z toho senátu se zbavit. Je to neštěstí. No. Ale měl ty naprostou pravdu. Takže my se budeme samozřejmě zase dostat tam naše lidi. Máme kandidáty, někteří jsou velmi, velmi kvalitní, někteří jsou spíš občanští, ale myslím si, že zdravý rozum senátu je natolik zácný, že prostě kdokoliv ho tam přinese, tak udělá obrovský kus práce. A budeme se snažit prostě to ovlivnit. Ale teď, v tento moment,
když se podíváte prostě, kdo v tom senátu je, kdo tam rozhoduje, tak prostě je to hrůza. Tak pane poslanče, máme 20. hodinu, my si dáme 4 hodinky přestávku a vážení přátelé, vy, kteří nás posloucháte, tak můžete už teď psát na pana, nebo na otázky, ale nejenom na to, co jsme probírali, na cokoliv, na pana poslance, na telefon 731 720 756. Pro ty, kteří ho neznají ještě, tak na našich stránkách, ze kterých většina poslouchá naše vysílání, tak tam je uvedeno to telefonní číslo do studia Beta, tak tam. A od 4:00 na 9:00 budete i na toto číslo moci volat, protože zapnu ten telefon i do vysílání. Takže, pane poslanče, ještě na devět se budu těšit opět na slyšenou. Dobře, budu tady, děkuju. Výborně. Co rodnou nazývám. Tolik lidí život za ní položilo. Já se teď sám sebe ptám, čím to, že češství se z nás vytratilo. Kam poděla se soudržnost, kam zmizel onen chor, ten chor, co o sjednocení zpívá, což morálku vlastenců napadl mor. Slepý je národ, když tvrdí, že se dívá. Teplá voda teče a plyn dává jasný plamen. Proč zaobírat hlavu starostmi, co bolí? Mám snad jenom já na duši kámen, co mysl tíží a páteř drolí? Ne, nepřestanu budit vaše svědomí a city, zvlášť v době, co nastává, mý drazí. Naše domovy brzy budou jen kryty a za nimi násilníci a vrazy. To jednoty, pokory, síly a rozumu, vládnoucí tělesa, kapsy své mastí. Hledáme hodnoty ve slevách v konzumu a zabranou vetřelci zbrojí svou chrastí. Až naše památky, klenoty předků, v ruiny a popel se na dobro promění, budeme zpívat si těchto pár řádků se strachem v slzách, tiše a potají. Později prstem vlasti zrádce značit. Vlastí už nebude tvá rodná zem, kterou nám předali dědové naši, vybojovanou proti všem. Snad jednou můj hlas uslyší celý ten národ, pro který dýchám. Až výbuchy světových velmocí utiší, zakřičí tato prosba má doticha. Vlastní matku má, prosím, zůstaň mým domovem, zůstaň mým domovem, křičím teď do dálek, zůstaň mým.
mým domovem mou vlastní matku má. Máme po přestávce. Já volám pana poslance Kobzu. Slyšíme se? Ano, slyšíme, jsem zde. Takže ještě jednou dobrý večer. A protože mám tady ještě jednu otázku, než dáme prostor vám, a znova opakuji, telefonní číslo, můžete volat už, a teď jsem zapnul telefon, na 731 720 756, nebo psát SMSky. Další věc, která by mě ještě zajímala, zdění toho geopolitiky. Dnes, pokud se nemýlím, je pátek a dnes by se mělo v Evropské komisi hlasovat o těch neskutečných, na to, o tom neskutečném úvěru, už jsme se o tom zmiňovali, kterým by ručili všechny členské státy, aniž by věděli, kam a na co ty peníze půjdou. Myslíte si, že náš, pokud já vím, tak by tam měl jít premiér Babiš. Možná, že máte nějaké podrobnější informace. Myslíte si, že pan premiér Babiš bude mít natolik koule, aby řekl za Českou republiky veto? Takhle, my jsme s panem premiérem měli na toto téma jednání včera na výboru pro evropské záležitosti, kde jsme to rozebírali, protože tam je totiž pointa v tom, že celý tento plán je velmi nejasný. Jo? A v první řadě to, co je úplně převrácené na hlavu, nárok na ty peníze z té obrovské půjčky vlastně by měly mít státy podle nezaměstnanosti. Ale musíte si uvědomit, že už před koronavirem byly státy, které měly nezaměstnanost přes 20%. To znamená, to byly státy, které nedokázaly udržet svůj rozpočet pod kontrolou. No. A teď v podstatě jako bychom měli sanovat jejich, abych tak řekl, snadné živobytí na dluh. No. Ano. A to si myslím, že pan premiér velmi správně odmítá a říká, ne, musíme to dělat podle HDP a podle propadu HDP a podle těchto veličin, které už jsou dají se vztáhnout přímo prostě k tomu, k té pandemii koronaviru. A druhá věc je, že ty eurobondy pořád ještě nejsou úplně jasné, jakým způsobem vlastně s nima bude zacházeno. Takže ono jde o to, jestli to budou, jak budou spláceny, protože vím, že existuje Sorošův plán, aby vlastně ty eurobondy byly dlouhodobé, to znamená, že se bude dlouhodobě splácet pouze úrok, nikoliv ta jistina, to znamená, že ten dluh bude pořád běžet. A také jde o to, jestli tyto dluhopisy budou obchodovatelné. Protože uvědomte si, že když by byly obchodovatelné do soukromých rukou, nebo do rukou bank nebo korporací, tak v podstatě každý z držitelů těchto dluhopisů se stane akcionářem Evropské unie. De facto. Jo? A tohle všechno je nejasné, takže jestli byla správná informace, kterou jsem zachytil v autě cestou domů, tak k dohodě nedošlo naštěstí, i když Michel inzeroval, že nějaké možnosti dohody zase kde si rýsují, jo. Ale pan premiér odjížděl prostě s mandátem a s naším stanoviskem prostě k maximální opatrnosti a v první řadě vyjasnění, jak si to teda představuje, co to bude znamenat, když si půjčíme, jak to budeme splácet, jak dlouho, kolik budeme splácet. To přece je u každé hypotéky, jak když si budete koupit pračku na splátky, tak taky vás zajímá, kolik zaplatíte doopravdy nakonec. A teďko ty státy
jako v podstatě jsou ve stejné pozici. Takže nemělo se o tom hlasovat, měla to být konzultace, nebo měla to být diskuze na toto téma, která podle zpráv, které, jak říkám, byly zveřejněné, tak záběry žádné nepřinesla. Vím, že se chystá, nebo aspoň je záměr uspořádat poměrně velký seminář na toto téma, kde by vlastně zástupci obou komor a možná nějaká odborná veřejnost měli mít možnost prostě si vyslechnout, jak to je teda doopravdy od zástupců vlády a případně diskutovat své názory tady k tomu. Ovšem, kdy, jak bude pořádán, to nevím. Vím, že existuje tento záměr, ale hlasovat se nemělo, mělo se to diskutovat. Ta diskuze byla asi čtyřhodinová, byla online, teda nebyl pan premiér přímo v Bruselu, ale nějaké konkrétní závěry, aspoň doufám, teda, taky jak jsme se bavili o těch dezinformacích do toho rádia, asi nemusí jít všechno, tak doufám, že žádné závěry nebo závazky nepřinesla. Ono se taky jedná o dvě věci. Za prvé, to, co Soros navrhoval a k čemu se kloní podle mých informací, které jsem získal taky z veřejně dostupných zdrojů, tak je tomu nakloněn Sassoli, což je předseda Evropského parlamentu, tak v podstatě by se stalo to... No, samozřejmě, ale to je naprosto pochopitelné, protože Itálie je jeden z těch států s tou obrovskou nezaměstnaností, to znamená, no. Oni by měli největší podíl tady z toho a my za to máme ručit. No, tam nejde jenom o to ručení. Tam jde o to splácení. Kdyby to bylo trvalé, jak se sereš, tak by se platili především pravděpodobně, kdyby to bylo obchodovatelné těm soukromým bankerským domům, by se celá léta platili úroky, ty státy by jim nechávali vydělávat, aniž by ty banky měly s ním nějaké starosti. A druhá věc, zadlužený stát by neměli... Představte si, že z té krávy teče to mlíko bez toho, že ji musíte krmit. Jo? Ano, přesně tak. Teče pořád. A druhá věc, která tady je nebezpečná, to je moje otázka. Zadlužený stát, který bude donekonečna platit úroky, takže nakonec zaplatí víc, než ten činil ta zajistina, tak takový stát by nikdy nemohl vystoupit z Evropské unie, i kdyby tisíckrát chtěl. To máte naprosto pravdu, to bylo přesně i to, co jsem řekl včera panu premiérovi, že sledujeme s velkým znepokojením celý tento princip zadlužení. Já jsem mu doslova řekl, že mám obavy, aby se Evropská unie nezměnila v dluhovou unii, protože tím pádem, tím zadlužením, a nejenom tím zadlužením samotným, ale i tím, že ručíte za ty dluhy těm ostatním, tak v podstatě z ekonomických důvodů už potom nebudete schopen odejít, protože oni řeknou, tak to všechno zaplaťte teď. Ano, přesně tak, přesně tak. A protože vás mezi tím natlučou do nějakých šílených projektů, eurocest, cyklostezek a podobných prostě věcí, které opravdu nepotřebujeme pro život, no tak najednou zjistíte, že vám vůbec nic nezbude. Ale ano. Já se musím přiznat soukromně, že mám obavy, že ten systém rozbíjení vztahu s Ruskem a s Čínou, protože já ty tři pány Hřiba, Koláře a Novotného nepovažuju za osamocené pošuky, ale považuju je za lidi, kteří cíleně pracují prostě v určitém systému a s určitým cílem, aby rozbili vztahy jak na Rusko, tak na Čínu. Právě z toho důvodu, aby v případě, že by u nás zvítězil Czechzit, který nabírá stále větší popularitu, aby zvítězily strany, které prosadí referendum, funkční referendum o tom, abychom odešli z Evropské unie. A vy si musíte uvědomit, že pro Evropskou unii my jsme opravdu zlaták, teda vostíček, ze kterého se sypou zlaťáky. Ano. Tak tím, že prostě už se s náma v Rusku ani v Číně nebude nikdo chtít bavit, tak my nebudeme mít alternativu, s kým obchodovat, než s Evropskou unií. Jo, protože poučme se z Brexitu. Jo? A pořád říkám, jako musíme se poučit z toho, co se děje okolo nás, protože jako nemůžeme znova objevovat Ameriku a dělat stejné chyby jako ostatní. Poučme se z těch chyb, které udělali oni. A teďkon vidíme, že zatímco Bernier není schopný se dohodnout
s Britama o nové obchodní dohodě mezi EU a Velkou Británií, tak už se Johnson s Trumpem doslova plácají po zádech o tom, jak výhodnou obchodní dohodu udělají spolu a jak se všechno zboží navzájem zlevní, jak se jim bude báječně obchodovat. Musíte si uvědomit, že toto je noční můra pro Brusel. Představte si, že by se totéž stalo Čechům, že prostě vyjde tady referendum a my řekneme dobře, nastartujeme proces podle článku 50 a tím pádem začneme si hlídat svoje vlastní exporty, svoje vlastní kvóty, svoje vlastní cla a začneme vyvážet ne do Německa za vnitrofiremní ceny, ale začneme vyvážet do Ruska a do Číny za plnou cenu a ta přidaná hodnota výrobků, který se tady vyrobí, bude zůstávat v Čechách. Tak ano, to je přesně tak, řečeno. Teď si představte, ty korporace a banky a všichni prostě přijdou o ten bezpracný obrovský zisk, který tady u nás generují. To je těch 460 miliard, který odcházejí každý rok do zahraničí od nás. Jo? Proto my jsme bohatý stát podle těch to, co se tady vyprodukuje. Ale chudých lidí, protože to všechno uteče ven. My jsme naprosto právem označováni jako kolonie. Jo? Tak je... Když nebudeme mít tu možnost, abychom teda vyváželi do toho Ruska, do Číny, do Indie, do Iránu a podobně. Samozřejmě my, a ještě navíc budeme zadlužení a budeme zavázaní ručením za půjčky Itálie, kteří je nebudou splácet, tím pádem je budeme muset splácet my ano. Za ruky. Jo. Tak samozřejmě potom už jsme opravdu se všem všudy přikovaný ke zdi a je osouzený jenom k tomu otročení, protože už prostě nebude možnost. Jo, nějakým způsobem v rámci demokratických nástrojů tady se z toho dostat. Ale ono to není jenom a Itálie. Já začínám být přesvědčen osobně právě, že se jedná o ucelený systém, prostě ořezávání dalších šancí na tu emancipaci, na to osvobození, na ten odchod těch jednotlivých států, protože stejně jako my se snažíme poučit z Brexitu, tak se snaží poučit i ti, kteří prostě z toho žijou, z té Evropy, kteří z toho tyjou, ty korporace, protože Evropská unie je korporátní projekt, to není politický projekt nebo lidskoprávní projekt, to je korporátní a bankovní projekt, protože ti z toho vydělávají obrovské peníze. Ale samozřejmě v momentě, kdy jim jeden z těch oslíčků, který tady jim sype ty dukáty, chce utíct, tak musí vymyslet něco, jak mu to zamezit. A nemůžou to zamezit silou, protože oni nemají žádnou armádu, kterou by na nás poslali, no tak mají banky, tak nás zadluží a ty banky prostě nás budou držet pod krkem. Přesně tak, jako to dělá Mezinárodní měnový fond. Taková Brazílie je 50 let zadlužená Mezinárodnímu měnovému fondu neskutečně vysokým úvěrem, který nesplácí, ale celá ta léta platí poměrně vysoké úroky, které se samozřejmě neodečítají z té původní částky, té jistiny, takže ona už to zaplatila za tu dobu 1,5krát, je neustále šíleně chudá, jsou tam ty nůžky rozevřené a není z toho úniku. To je přesně ten systém Mezinárodního měnového fondu, to je jedna věc. A proto bychom tohleto neměli podepisovat. A druhá věc, zatím se Evropské komisi nepodařilo tam protlačit to hlasování ve shodě, ale to tam platí a nepodařilo se jí protlačit hlasování většinou, prostou většinou. Ano, ano. To je zatím jediné štěstí, které máme a i když pan premiér je pod velkým tlakem právě ze strany Německa, ze strany Evropské unie, tak současně my se na něj snažíme tlačit z druhé strany, abychom tyto tlaky vyrovnávali a chceme, aby na ta jednání jel vybaven mandátem od sněmovny nebo minimálně od Evropského výboru, který mu říká naprosto jasně, tudy cesta nevede. Tohle my nechcem. Já už jsem se taky dočetl, že s tímto systémem totálního zotročení států a zbavení ho své právnosti a suverenity, tak nesouhlasí Maďarsko, a taky Polsko. Takže stačí, aby jeden z těchto států, pokud by to nebylo Česká republika ústy pana premiéra Babiše, tak stačí, aby jeden při tom hlasování použil práva veta a tenhle ten ohromný bilionový euro úvěr by spadl pod stůl. Takže je to opravdu velmi nebezpečné a já se zeptám, pane poslanče, nemáte informace o tom, kdy
se to bude rozhodovat u toho hlasování? Nemám, protože pořád ještě tam je spousta nejasných otázek, jak si to vlastně představují s těma eurobondama a s celým tím systémem, protože on to totiž, ta Evropská unie toho po nás chce víc. Oni chtějí zdvojnásobit členské poplatky, chtějí vytvořit fond na ten šílený zelený úděl, který je asi nějakých 6 bilionů, ekvivalentů, jo, který má sloužit elektrifikaci a tomu vlastně, aby všechno bylo na elektřinu jenom a elektřina byla z zelených zdrojů obnovitelných. Jo. Pak tam mají být další speciální fondy na podporu migrace, to má být taky nějaký 3-4 biliony korun a plus těch 20 bilionů korun na obnovu Evropy po koronaviru, což má být právě peníze získané z těchto eurobondů. Z nich část má být použita na dotace a část má být použita na půjčky. Ale už mi nikdo neřekl, třeba ta část, která bude rozdaná jako formou dotací, tak kdo splatí tuto část? Jo, protože eurobond je dluhopis. To znamená, že dřív či později někdo přijde a řekne, tady je můj dluhopis, já chci zpátky své peníze plus zisk. A jakým způsobem třeba toto chtějí řešit? Jo. Takže tam těch otázek je mnoho a mně to přišlo takový určitý moment, že spoléhají na to, že o tom budou rozhodovat lidi, kteří o tom nic, o finančním trhu a o podstatě principech těch dluhopisů nevědí a že to prostě odmávnou a půjdou domů na oběd a budou spokojení. Protože vědějí, že to, oni to splácet nebudou, bude se to splácet za 30 let, až to už tady nikdo nebude. Tak a ono to je ještě, to má ještě jednu podmínku a to se tam taky snaží ta zločinecká Evropská komise prosadit a to, že by museli státy, které budou signovat tuto transakci, takže by museli předat veškeré daňové soustavy Evropské unii. Ne, což to je jinak, pane Kapol. Jo? Evropská unie se snaží vytvořit si svoje vlastní zdroje financí. Tím, že chce na sebe stáhnout uhlíkové povolenky, že by veškerý zisk z uhlíkových povolenek šel přímo na konto Evropské unie a chce zavést daň z finančních transakcí. Jo? Jenomže, pane Kapole, je tady pro mě, jako já jsem obyčejný člověk, je tady pro mě jedna věc nejasná. Daně jsou výrazem státu. Ale pokud mi něco neuniklo, tak Evropská unie není stát. No právě není stát, ani není registrovaná v OSN. No, takže jakým způsobem vlastně si představuje, že bude uplatňovat svoje vlastní daně? Jo? A jako takových otázek samozřejmě je zde spousta, takže není to úplně tak jednoduchý a já jsem rád, že jsme měli možnost teda s panem premiérem si včera popovídat, sice to bylo online, ale přesto všechno si myslím, že ta diskuze byla hodnotná. Ten akustický záznam myslím, že už visí na mém webu, kdyby si ho někdo chtěl poslechnout, takže tak, určitě to bylo dobrý, protože jako, rozumíte, Máme tady telefon, tak já ho vemu, abych zjistil, jestli nám to funguje. Takže dobrý večer, slyšíme se. Tak požeď. Momentiček. Je, pane Kapole. Ano, slyšíme se. Už jsem to zapnul. Dobrý večer, pánové. Zdravím posluchač Pavel Valenta, České Budějovice. A já jsem chtěl, jak jste povídali o těch eurofondech a že má být tam přerozdělování, tak já jsem chtěl ještě upozornit na jednu věc. Na eurosprávách.cz vyšel článek s názvem Slovensko vydá balík peněz z fondů EU. A hned na to jsem narazil na článek na Extra Plus, kde píšou zase článek. Slovenská katolická charita spouští kampaň na podporu migrantů. Jo, to jsou dvě zprávy skoro v jeden den.
A já jsem si říkal, jestli tohle to, protože to Slovensko v tom odmítání těch migrantů je taky jako na špici té Evropské unie, tak já jsem se chtěl zeptat, jestli pan Kobza necítí nebo cítí taky problém, že by tady Česká církev mohla spustit podobnou kampaň, kdyby jsme přijímali ty eurofondy, protože z toho pak vyvíknout to bude obtížný. Jo? Děkuju moc krát za odpověď. Dneska jenom. Tady asi došlo trošku ke zkreslení zvuku, protože my jsme se nebavili o eurofondech, ale o eurobondech, jo? Čili o dluhopisech. To je něco jiného. A co se týče migrace jako takové, no tak samozřejmě tady pořád, už jsme to tady probírali jednou s panem Kapalem, vlastně ten systém registrace migrantů na hranicích, kde jim dají nějaké vágní papíry a tím je prohlásí za legitimní žadatele o azyl a tudíž už nejsou v té kategorii nelegálních migrantů a můžou je převést dál do Evropy a někde je přesídlovat, tak samozřejmě to je velmi nebezpečné a ten proces bohužel už běží. Ano, já bych ještě dodal jednu věc, když se pan Verha Valenta ptal na Slovensko, už zvolením Serešovy favoritky, paní Čaputové, tak bylo úplně jasné, že Slovensko se bude točit na druhou stranu. Protože paní Čaputová nedávno, chvilku po svém zvolení řekla, že by Slovensko bylo schopno uživit, já teďka nevím, asi 80 tisíc migrantů, nebo možná to bylo míň, já nevím, ale určité počet migrantů. To je od odmítání, když premiéra Pellegriniho před volbami, obrat o 180 stupňů. A já se ptám v této souvislosti vás, pane poslanče, zatím V4 jednotně odmítala všelijaké kvóty a to masivní zaplavení migranty států, přičemž Maďaři a Poláci na tom trvají, Češi jakoby také, ale jsou spíš lavírovací, když to Slovensko mně připadá, že do toho všeho, do té jednoty V4 hází vidle. Nepřipadá vám to taky tím výsledky prezidentských? Já myslím, že nejsem zdaleka sám, protože jestli si vzpomínáte, tak byl to pan premiér Babiš, který prohlásil, že z V4 už je možná jenom V3. Ano. Já se toho taky bojím. Protože a to je protože to nebezpečí. O čem jste hovořil? Oni tam vemou určitý počet migrantů, dají jim tam ten, říká se tomu, azylový pas a tím pádem oni v rámci Schengenu mohou cestovat, kam se jim zachce. A v rámci šengenské smlouvy, to je podobné jako u cikánů, jim musí ten stát, kde se usídlí, platit ty své dávky. Proto ty cikáni, když jim to ořezali Slováci, utíkali k nám a my jsme jim museli dávat dávky podle našich norem. No, zapomínáte, že bývalý premiér, naštěstí bývalý premiér Sobotka podepsal takzvanou harmonizaci sociálního pilíře. Podle které vlastně by ty dávky měly být jednotné v celé EU. Jo, tak si představte, když migrant s německýma dávkama se přesune do Rumunska třeba. No to jo, oni tam nechodějí. Kde bude mít, no a oni jako dřív či později zjistí, že s německýma dávkama se v Rumunsku žije naprosto luxusně. Protože mít v Rumunsku 900 eur, tak to už je jako na hodně vysoké příčité sociální. No a ten problém, rozdíl mezi kvótama na přemísťování migrantů a tím takzvaným přesídlováním těchto legitimizovaných migrantů je především v tom, že ti přesídlování migranti vypadávají z té kategorie statistik nelegální migrace. Ano. A v podstatě už jsou nedosledovatelný. Už prostě ten pohyb těch milionů migrantů po Evropě, prostě oni zmizejí z těch statistik, protože mají ty pasy a jsou tady legálně. A najednou v podstatě přijdou do Německa a oni řeknou, dobře, tak se přesuňte tamhle do Čech a tady máte nějaký peníze a tohle. A Češi pas budou muset přijmout, protože jste tady jako legální
pachatelé o azyl a nejste tudíž tady nelegální a podobně. Přesně tak. Taková byla ta původní představa. Ono to teda narazilo na velký odpor, hlavně teda střední Evropy, ale já doufám, že Slováci pochlapí a prostě na ty řeči, které tam dává, nebo na ty fráze, protože paní prezidentka Čaputová vlastně opakuje jenom nějaké floskule, nějaké fráze, ona takovou hlubší myšlenku zatím jsem od ní neslyšel, tak si myslím, že jako to pochopí a že se nějakým způsobem pochlapí a zjistí, že jejich místo je právě ve střední Evropě, ve V4, nebo V4+, bych byl přesný, což znamená střední Evropa plus Rakousko plus některé státy Balkánu, a pochopí, že prostě my musíme bránit svoje tradice a musíme bránit i svoje lidi, svoje děti, život pro své vnuky a podobně. Tak ano, jdu na další otázku SMS-kou. Dobrý večer. Údajně také poletí na ten Tajvan s Vystrčilem i pan Nevím. Tak ten to tam vytrhne. Díky za váš názor, Jitka z východních Čech se ptá. No, podle mých informací dokonce pan Nevím se chystá jako zvláštní cesta, že tam pojede. Ne s Vystrčilem, ale jako někdy jindy po něm. Jo. Že by tam chtěl taky zajet. Asi si myslí, že pan Vystrčil napáchá málo škody, tak v tom ještě bude teda pokračovat. No a co si myslíte o tom, že si tyhle ty senátoři udělali z toho senátu takovouhle cestovní kancelář, co pak on se může rozhodnout, ten pan Nevím, Drahoš, že pojede zkrátka na Tajvan a senát mu to odsouhlasí a dá mu peníze. Jak to tam vlastně probíhá? Teď to tam musí přeci projít hlasováním, tak to si tam odhlasujou, tahle ta parta těch gaunerů si tam odhlasuje všem, všechno? Pane Kapale, uvědomte si, kdo tam sedí. No právě, gauneři. Tak, vemu telefon, zase další. Tak, dobrý večer, slyšíme se? Ano, slyšíme se, dobrý večer, já si vypnu. Vypnete, ano. Vás, pane Kapale, i pana Kobzu. A chtěla bych se jenom zeptat, protože pravidelně sdílím poslance do Europarlamentu pana Ivana Davida a dneska dával informaci, že Evropský parlament bude dneska hlasovat o potrestání České republiky za pana Babiše. Mezi samozřejmě navrhovateli rezoluce funguje jako Česká republika, jsou i mezi těmi 7 navrhovateli také České republiky Lidovec Zdechovský a Vrecinová z ODS. Tak jsem chtěla zeptat, jestli už jsou nějaké informace, jak toto hlasování dopadlo. Děkuju a přeji hezký večer. Díky, naschle. Já teda, abych se přiznal, tak já to taky vím, že se dneska mělo hlasovat právě o tom vydání, co tam chtějí potrestat Babiše za střet zájmu. A takže já tak zatím jsem neslyšel, nikde ne, před vysíláním jsem se na to koukal a nikde jsem se nedočetl, jak to dopadlo. Tak já nevím, jestli, pane poslanče, máte nějaké blížší informace? Nemám informace, jak to dopadlo, toto hlasování. Ten příspěvek pana Davida jsem četl. Samozřejmě je to hrozné, když si uvědomíte, které strany vlastně jdou proti České republice. Jo? Ano. A víte, já když jsem rozebíral například otázku vztahů se sudetskými Němci od roku 1918 až do roku 2020, to bylo zajímavé sledovat v poslední době, které politické strany nebo kteří funkcionáři politických stran se s nima nějakým způsobem spojují. A potom, když jsem rozebíral vlastně absolventy Aspenského institutu, tak to bylo také zajímavé stáhnout vlastně na ty politické strany a najednou prostě to začne dávat systém a začnete chápat, proč lidi z ODS nebo z KDU v Evropském parlamentu hlasují proti zájmům České republiky, proti pověsti České republiky, protože pakliže premiér Babiš je ve střetu zájmu, tak by ho tady měl soud nějaký odsoudit, a pakliže postupoval podle zákonů této země, potom by ten soud měl soudit ty, kteří ho neustále napadají a obvinují, protože podle zákonů nic nespáchnou.
a nejsem soudce, neznám ty vyšetřovací spisy samozřejmě, ale myslím si, že prostě by to mělo být tak, aby to bylo fér, když něco spáchal, tak ho potrestat, a když něco spáchal, tak se vidět ty, kteří ho přijde obviní. Tak to aspoň bylo v zemi, kde platilo právo. Pokud máme i zkušenosti, tak evropské teď soudy... Tento moment je na nejvíc pravděpodobné, že tato rezoluce odhlasována bude, protože samozřejmě jsou v tom namočení i piráti z té evropské levice a uvidíme, jestli to bude mít nějaký faktický dopad nebo nebude, protože může to být jenom deklarace, nebo jestli budou chtít s tou udělat nějakou zase větší aféru, nevím. Nemám informace teď, abych k tomu mluvil nějak blíž. Já jsem naprosto vím, jak to dopadne, protože ze zkušenosti víme, jakým způsobem vynášejí rozsudky evropské soudy. Tam se vůbec neřídí jakýmkoliv právem, ale pouze ideologií. To jsou, já bych přirovnal evropské soudy k někdejším nacistickým fémovým soudům, protože ty taky nesoudili podle zákonu, ale podle ideologie. Totéž je tady v Evropské unii, protože tam se nesoudí podle zákonu a pokud tady on, a to jsem četl v vyjádření právníků, nespáchal žádný trestný čin, proto taky ten vyšetřovatel nebo ten státní zástupce to odložil, tak nám nemůže Evropská unie přeci říkat, že na to má jiný názor, protože to je ideologie. Zase musíme říct, pryč z tohohle toho spolku co nejdřív. No, já bych se vrátil zase k tomu, co už jsem tady jednou naznačil, jako soudy Evropské unie, jako co to je? Evropská unie není stát. Podle jakého práva soudějí soudy v Evropské unie? Ano. Jo, podle jakých zákonů? Jo, to rozumíte, podle francouzských, německých, českých, ruských, čínských? Jo, podle jakých zákonů vlastně chtějí soudit? A mají vůbec mandát nebo mají právo soudit? No, já bych řekl, že nemají. To jsou takové věci, které pořád ještě jako nejsou úplně jasný a je otázka, do jaké míry třeba tím rozsudkem toho soudu Evropské unie jsou povinný se řídit soudy těch dotyčných národních států. Jo? Pane poslanče, zase vám připomenu jednu věc. My jsme byli souzeni kdysi, když jsme odmítli ty povinné kvóty na ty migranty a byli jsme Evropským soudem odsouzeni, že když odmítneme jednoho migranta, zaplatíme 250 tisíc euro za jednoho jednotlivce. No, to byl Dublin 4, který jsme odmítli naštěstí, protože to bylo, u toho jednání jsem byl, když přijel komisař Oettinger sondovat, jak se právě bude stavět náš výbor ke zvýšení členských poplatků v Evropské unii. A když mu kolega Skopeček... Slyšíme se? Neslyšíme se? Nápady. Slyšíte mě? Já už jo. Na chvilku jste vypadl. Aha, tak říkám, že když přišel Oettinger, komisař evropský, sondovat, jestli budeme souhlasit se zvýšením členských příplatků nebo poplatků vlastně v Evropské unii. A kolega Skopeček z ODS mu odmítl. Zase to vypadlo. Řekl, že právě naopak, že jsou vyšší, protože se to musí všechno přesunout a navíc, že vlastně všechny ty instituce, když budou přesouvat z Británie a podobně, takže to bude stát moc peněz. Ale v zápětí vytáhl právě návrh na Dublin 4, který obsahoval ty povinné kvóty, povinné přerozdělení migrantů, s tím, že tam byla pokuta právě těch 200 tisíc eur za jednoho migranta, kterého bychom odmítli. Takže v podstatě to poselství pro mě, a už jsem to u vás tady jednou říkal, bylo takové, že říkal, buď to zaplatíte dobrovolně dvojnásobek členského poplatku, anebo to z vás vytlučeme na těch pokutách, protože vám sem pošlem 20 tisíc migrantů za každého 200 tisíc, ale a položíme vám státní rozpočet. Takovýmhle způsobem oni s náma vrchnostensky jednají.
Tak jdeme na další otázku. A uvidíme, protože za nějakých 10 dní by měla přijet paní Jourová nám něco říct na Evropský výbor, tak jsem docela zvědavý, co z ní vypadne. A právě paní Jourovi se týká další otázka, SMS-ková. Dobrý večer, tak abych měl jasno. Je Věra Jourová jedním z hlavních iniciátorů vzniku této komise? Snažil se o její vznik v minulosti i Jakub Janda? Jestli ne, kdo je za vznikem té komise? Čí je to myšlenka? Podle názvu se má zabývat kybernetickými útoky a šíření cílených dezinformací z ciziny. Proč jen z ciziny? Přijde mi to jako šité na míru, na hysterii, co se v poslední době valí na Rusko a Čínu. Děkuji za redakci, za reakci, posluchač Vláďa z Jižní Moravy. No, tož tak. Paní Jourová nemůže nařizovat nic naší sněmovně, našemu parlamentu. Jo, to je první věc. Zrovna tak ani Janda. Druhá věc, ten návrh přednesl poslanec vybičovat poslanci takzvaného demobloku, tak ta tady samozřejmě existuje. Cokoliv je špatné z Číny, z Ruska zejména, ale přesto všechno si myslíme, že ta komise je dobrá právě, že tam můžeme mít své zástupce, že její činnost můžeme nějakým způsobem ovlivnit a tím pádem i výstupy, které z té komise půjdou ven. Ale jak jsem říkal, prostě jsou tady smotané dvě věci dohromady, protože v březnu se mělo jednat o nějaký komisi na vyšetřování aktivit totalitních režimů, nebo jak to nazývali, která naštěstí neprošla, která byla právě zaměřena na aktivity Ruska a Číny na našem území, ať už skutečné nebo údajné. A tam právě si myslím, že ty evropské hodnoty měly svůj podíl. Ale fakt je, že tato komise vznikla na základě toho podnětu poslance za ANO. Za SODS, ne? No, ty se k tomu přidali taky, ale ten primární návrh, jako garantem tady toho návrhu byl Králíček. Jasný. Tady mám další dotaz. Dobrý večer, vážení pánové. Jak pan Kobza hodnotí práci v Evropském parlamentu generála Blažka? Zdraví Magda z Prahy. Tak musím se přiznat, že o panu generálu Blažkovi toho moc neslyším. Že by tam nějak, kromě toho, že si pořídil vestu ve stylu státní vlajky, a spíš jako s velikým zájmem sleduju výstupy, které posílá doktor David, protože ten poskytuje informace, ke kterým se tady díky jednostranné, jak to řekl, informační blokádě až přímo ze strany médií právě k tomu, co se děje na řecko-tureckých hranicích, co se děje v Libii a podobně nedostaneme, tak to si myslím, že je velice, velice důležité, co dělá. Ale bohužel teda od pana generála Blažka tyto výstupy nemám, nebo nějaké podobné, že by se něčemu takhle věnoval, tak nemohu soudit. Další, já taky ne. Jinak musím panu Ivanu Davidovi poděkovat nejenom za Svobodné rádio, ale za naše posluchače, protože v mailech hodně oceňují jeho informace a jenom dodávám, že takového europoslance od roku 2004 jsme tady v České republice neměli. Tak, já si to myslím také. Tak teď mám další dotaz. Dobrý večer, pánové. Nemáte také dojem, že se vracíme do středověku, kdy jezuiti upalovali čarodějnice? Žádné právo, jen ideologie nějakého zvráceného úchyla. Děkuji, Monika. No ale tak to už v některých oblastech tady máme, že jo? No právě. Vlastně, kde vládl Islámský stát, že jo? Máme tady boj proti dezinformacím, máme tady rostoucí cenzuru na Facebooku, takže může se stát, že brzo Facebook jako se stane sítí, kde budete moct říct dobrý den a nashledanou, a to bude tak asi všechno. No a prostě ta svoboda projevu a právo občana na pravdu dostává pořádně za uši. Já jsem konec konců před rokem na toto téma dělal ve sněmovně seminář, protože už jsem upozorňoval na tuto skutečnost, že ta
objektivita informací, ke kterým se dostáváme, a svoboda slova, která je mimochodem garantovaná ústavou České republiky, takže je tam sice napsaná, ale ta skutečnost vypadá úplně jiná. A co se týče těch sociálních sítí, tak samozřejmě já si myslím, že pakliže sociální sítě chtějí cenzurovat obsah toho, co tam je, ať už jsou to faktické věci dále, tak ta svoboda slova nějakým způsobem tady garantovaná je, a v momentě, kdy začneme cenzurovat, tak to je spirála, která se nezastaví, protože jestli si vzpomínáte na krásný film Lid versus Larry Flynn, tak on tam u soudu, když ho soudí za to, že prostě si vymýšlí lži a pomlouvá prostě lidi a píše tam neskutečný škvár, tak ona to říká, ano, já jsem jako nejhorší novinář nebo nejšpinavější novinář, který tady existuje, a když mě teď odsoudíte, tak ten nejšpinavější novinář bude někdo jiný, protože já už tady nebudu. A teďko odsoudíte jeho a pak ten nejšpinavější novinář bude zase ten, co je jako opatru nad ním. Jo? A kde to chcete zastavit? Jo, takže rozumíte, v momentě, kdy tady se parta samozvaných cenzorů chopí moci, která se jim nabízí, vys třeba různí elfové a dezinformátoři a podobně, jo, a začnou prostě udávat lidi pro nějaký názory, pro nějaké vyjádření, které udělají, tak pak je otázka, kde se to zastaví. Nebo kam až budou ochotní jít, protože ti lidi samozřejmě tím, že zjistí, že mají moc, že někomu zavřou tu pusu, že někoho omezí v tom právu na svobodu slova, zřejmě jim narostou ramena, že jo, a budou chtít té moci víc a ještě víc a ještě víc. Jo. A prostě půjde to pořád dál, takže to je strašně, strašně nebezpečný vývoj a my se můžeme dostat zpátky k tomu, že budeme v 50. letech, ať už na východě nebo na západě, protože McCarthyismus a Výbor pro náamerickou činnost si s naší ideologickou policií nějak nezadal, jo, a můžeme skončit prostě u dalších justičních vražd a takový. To prostě to je vývoj, který je nastartovaný, a buď to povede, anebo k totalitě. Já bych tak tam jenom k tomu dodal. Jako velmi opatrný a jako velmi ostražitý tady na to, protože ten vývoj je strašně nebezpečný. Já bych k tomu ještě dodal na závěr, protože už máme po čase, náš čas vypršel. My sice máme v ústavě zakoteno právo na svobodu projevu. Konec konců o tom hovoří i jeden článek v základní chartě lidských práv a svobod. Ale pane poslanče, já jsem se tam už nikde nedočetl, že máme garantované právo na svobodu i po vyřčení toho svobodného slova. To už tam nikde není. Ano, no to je pravda. Ano, jak říká klasik, tady můžeme mluvit o všem, co chceme, ovšem na vlastní riziko. No a já to vidím zase ještě další poslední příměr. Mně se strašně líbil reklamní slogan ze začátku 20. století Henryho Forda, který tvrdil v tom sloganu, že nabízíme svým zákazníkům naše vozidla v jakékoliv barvě, pokud si vyberou černou. Jakékoliv barvě si přejí, pakliže si přejí černou. Ano, ano, ano. Takže dokonalý marketing. No. Takže my tady máme svobodu slova, pokud budeme mluvit to, co se chce slyšet. Ano, ano, ano. Ale to už jsme tady jednou měli. To už jsme tady jednou měli, přesně tak. A já se obávám, že se to bude stupňovat. Dvakrát, pardon. Nebo třikrát. Třikrát, ano. Rakousko, Německo a komunisti. A komunisti, tak. Pane poslanče, díky, že jsi si na nás udělal čas. Já děkuji za pozvání. My budeme zase spolu, jsme ve styku, takhle ty informace si předáváme, takže když tak si občas zavoláme. A já se zase za nějaký čas ozvu a můžeme si o nových samozřejmě událostech a tématech popovídat. Do vaší práce... Takže jich bude. No bude. Tak vypadá. Takže vám přeju do vaší práce hodně úspěchů, silný nervy a snad ty volby
na podzim a příští rok dopadnou pro SPD nad očekávání dobře. Já tomu chci a věřím. Pane Kapale, velký problém je v tom, že, jestli se slyšíme... Ano, poslouchám. Problém je v tom, že já si myslím, že to můžou být vlastně poslední šance to tady nějakým způsobem změnit. Je to strašně důležitý, aby všichni lidi si uvědomili tu svoji občanskou zodpovědnost, co znamená, když nepůjdou volit, a co znamená, když budou volit lidi, kteří nás tlačí do té tlamy vlastně štičí těch korporací evropských a bank a do toho zadlužení, do toho vlastně zotročení a do té šílený nesvobody. Takže já si myslím, že další pořad, který bychom spolu udělali, bychom se měli zamýšlet právě nad termíny nejenom lidská práva, ale také občanská práva a občanské povinnosti. Není problém. To si myslím, že je velice důležité a že bychom i toto povědomí měli nějakým způsobem diskutovat s lidma. Jsem rád, když nám zavolají, když nám napíšou, protože ten kontakt je strašně důležitý a myslím si, že lidi musí mít právo a musí mít vědomí toho práva, že mají co říct do toho, co se tady děje. Ano. Takže, vážení přátelé, to bylo poslední slovo našeho dnešního hosta, pana poslance Jiřího Kobzy, a já se s ním loučím, přeji mu, pane poslanče, přeji vám klidnou dobrou noc a klidný pěkný víkend. A s vámi se rozloučím také, přeji také dobrou noc a po písničce předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia a věřím, že i tam budete spokojeni s pořadem. Takže to je ode mě opravdu všechno. Já se s vámi loučím a přeji dobrou noc. Dobrou noc. Láska, co zavání eurošekem.